Ahoj, jsem hlásí doktor Rozec, naločím dílem ze hry World Box God Simulator a my tady máme naše původní obyvatele tohoto světa, nebo tohle původní série, vlastně, když nebudu počítat tu sérii teďka, co máme z České republiky, taky speciální série, ale tohle je naše původní z této hry a máme zde ještě několik originálních počátečních, vlastně startovních národů, se kterými jsme začínali na této mapě. Ostrovní, takové mapě řekněme. Máme tu růžováky, jižní říši, říši Uho a vládce džungle. To by mělo být, pokud se nepletu, všechno. A jak vidíme, tak říše Uho samozřejmě od minula, asi si pamatujete, protože už je to nějaký ten pátek od minulé epizody, ale už jsem se tak nějak zotavil, tak snad dobrý, nebudeme dělat, doufám, žádný další pauzy takovýhle. Ale říče Uho se nám minule přestěhovala, že jo, protože tady i Cyrie vyhnali z jejich původního ostrova a původní vesnici navíc zabral tady Realm of the Bepuro, takže ti vlastní teďka původní vesnici na tomto ostrově, tady se nám to mele furt neustále občanský války, na ostrově tady říše Fagi hegemonie a Opi hegemonie, dvě hegemonie se tu hegemoní a až z nich vznikne homogenie, tak pak se pomlátěj a bude zase heterogenní ten ostrov. Teda, no, tak, přesně, tak jak jsem řekl. A tenhle ostrov je dále rozmanitý, tenhle je nejrozmanitější, tady se dělo asi nejvíc zajímavých věcí tady na tohle velkým ostrově, kde původně nám začínali orkové nebo goblini, nebo co to je vlastně, všechno to bylo zabraný těmito zelenokošci, ale nakonec tak nějak rozšířili elfové. Royal Momon a Emore Keepers a všechno jsou to elfové, ty jsou ve válce dokonce s Euron of Rain, což je tady tahle ta říše, která má dvě vesnice zde, takže tady spolu válčí. Máme to na rychlosti 3, tak abychom, ale útok nějaký tady probíhá menší, takový jaký bojůvky tady hraniční. Vypadá to, že se ano porazili, Euron of Rain, ale tady je velký útok, tady je velká armáda, přes hory a kopce se snaží dostat dál, co mají za zbraně. Tady jsme mnohem pokročilejší než v té sérii Česká republika, tady už je, podívám se, co je za rok hlavně, ale především myslím, že mají většinou maximální kulturní level tyhle ty národy už a legendární zbraně jako kopí pekla, ocelový helmy a tak dále, to je něco, co tady hoši jako mají a čím se tady řežou. Hlava nehlava, takže to je opravdu zajímavý, tady zase pronikl. Je zajímavý, že vždycky ten generál sám pronikne do vnitrozemí a armáda je z někde vzadu, až teďka jde a oni ho mezi tím zabijou, že už je mrtvej, tak boom. A král ho tam zabil dokonce, no a takhle to tady chodí, no. Hele, no uvidíme, počkej, hele, král Ason, no víte, oni se pomstili se, zabili generála, zabili krále, tak král je mrtev a žije král. Tady bude teďka zajímavý sledovat asi dvě věci, jednak jak dopadne Jižní říše. Jižní říše má velkou armádu, kolik má lidí vůbec, 164 vojáků, přes 1000 populace a jsou s někým ve válce, s někým. Bude zajímavý sledovat, jestli se náhodou jako nerozpadnou, jak oni jsou na tom s vesnicema. Vesnice je jenom dvě vesnice, to je naprosto super pro ně, to je ideální stav. Oni, když máte těch vesnicí více, že jo, tak oni začnou mít nízkou oddanost a začnou se bouřit a to není hezký. Takže tady mají skvělou oddanost, to je krásný. Říše Uho snad se tady zachrání, vypadá to, že vojsko nějak kumuluje 82 vojáků, to je docela solidní, není to špatný. Hele, opět hegemonie, z hegemonie homogenie, takže to tady máme 112 vojáků zde slouží této hegemonii, ale zase za chvilku zase rozpadne, to nemá šanci se udržet, stejně jako nemá šanci se z dlouhodobého hlediska udržet tohleto. A to je vládci džungle zabraný prokletý ostrov, který byl mnohými už zabrán, kolonizován, osídlen a byl ovšem zase opuštěn a zanecháni byli pouze kostlivci duchové, kteří si zpět vzali svoji zem, svoji půdu, svůj ostrov, kde pak vládli, dokud se zase nenašel někdo, kdo by tento
prokletý ostrůvek se snažil kolonizovat, protože už zapomněl vlastně, co se tam stalo. A ne, tak funguje historie, že jo. Když zapomínáme, co se dělo v minulosti, tak jsme odsouzeni k jejímu opakování a to není nikdy dobrý. Proto se učíte hezky ve škole dějepis. Já vím, že to je nuda, protože učitelé jsou v tomhle dost jako zkostnatělí, že jo. Já nevím, trávíte ještě ve školách taky to, že většinu dějepisu strávíte na nějakých prvohorách, druhohorách a těchto těch nesmyslech a do 20. století se téměř vůbec nedostanete? Já myslím, že škoda, měli by přeskočit. Euron of Rain porazil. Jak se to jmenovala ta frakce? Statistiky? Tady to bude? Ne, tady to je záznam tady tohle, co historie světa. A vládci džungle jim ještě rovnou vyhlásili válku. Jak se to jmenovalo? Eomer, Keepers, ty byli zničeni, výborně. Tak Euron of Rain jsou teďka novými vládci nad většinou tohoto ostrova. Ještě Royal Momon zde a s tím možná udělají krátký proces. Uvidíme 111 vojáků, mají maximální armádu. 96. je víceméně vyrovnaný vládci džungle s armádou o počtu nebo čísle 121, to je slušný. No, růžováci 138 maximum, 186, Jižní říši může ještě postoupit dál v budování armády. No, takže je škoda, že ve školách a v hodinách dějepisu a historie se člověk na těch základních a nevím jak středních, to už si upřímně moc nepamatuju. Vím, že na základce jsme se rozhodně nedostali, i když tam se mi plete, že vlastivěda a dějepis, jestli to je ještě tak rozdělený. Jsme měli první stupeň, byl vlastivěda, že jo, a tam se člověk učil takový jako velmi lehký základy a hlavně tu minulost velmi vzdálenou, která upřímně myslím, že děti v tom věku, ve kterém jsou v té době, příliš nezajímá, příliš jim nic neříká a je to prostě absolutně jako nezáživný. Kdo si co vyráběl pazourkem, to fakt jako asi není úplně nejzáživnější látka, ale ono i to se dá asi vyložit záživně, když ten profesor, nebo ten no, profesor, učitel, kdyby byl profesor, tak je jinde, ale učitel, tak když se dokáže nějak do toho víc, řekněme, vžít a dokáže hlavně lidem tak nějak jako vysvětlit, nebo dětem vysvětlit, že ta historie je o souvislostech a nic není v historii o samotě. Nic není vlastně černobílý hlavně, to je taky další věc, ale hlavně všechno souvisí se vším a všechno na sobě závisí. Takže to je asi to nejzajímavější. No, tady se nám vytvořila nějak odlomila další část, osamostatnila další část tady vesnice tohle ostrova, Hopi of Sun, takže teď jsme na původní sestavě, tři samostatné vesnice. Uvidíme, jak tohle bude probíhat dál. Hele, já se podívám, jak jsme na tom s válkama tady, jako války, vztahy, tak vztahy, ti válčí tady spolu, nikdo, to, počkej, tyhle válčí jenom s tím, ale jasně, tihle nic. Ty jo, my jsme v míru, to není dobrý. Já tady nechci jako záštíp to tady jako kosit, jo? Vy můžete donutit, aby spolu začali válčit, ale tady je problém spíše, nebo co já jsem to zkoušel tak různě na jiných světech, že jakmile začnete tohle používat, tak oni vyhlásí válku úplně všem, jako. Já jsem vždycky dal nějaký říši nějakému království takhle tu zášť a oni celý úsvětu vyhlásili válku a všichni byli na jednou válce a to je blbý. Jo, jako nějak logicky, třeba Jižní říše vyhlásí válku říši Uho nebo Růžovákům, tady bum, obsadí nejbližší věci, ne, že Jižní říše zautočí tady. A samostatnost, Doady se osamostatnili, bylo založeno království Doady. Ať je král, Aora, no, tak se vzbouřili, tady, co tady kosej, tady útočí na nějakou lodičku. Co to je za lodičku? Euron of Rain, to je ještě bývalá loď, ale rybářská asi nějaká jejich. Taková sprška sítů, já vidím tu sítě hází, tak se mi to tak nějak dostalo na mysl, šípů. No. To je labuť, vidíte, to je labuť, teď jsem si to všiml, že to vypadá jak labuť, ta elfí loď, labutí loď, no tak uvidíme, jestli původní říše se nějak pokusí na něco zautočit, protože zatím jsou tyhle ty čtyři říše v klidu, respektive vládci džungle válčí s Euron of Rain. O pozor, to jsem si nevšiml, Euron of Rain dobil prokletý ostrov, to znamená, že jsou tady nemrtví a kostlivci, něco tady bylo, ale už to zemřelo asi. Já mám velký pocit, že teďka už jsou ty národy tak silný, že tohle už je nerozhodí, tyhle ty
tyhle ty duchové a kostlice. Oni jsou silní, ale jenom do začátku, že jo, když oni nemají ještě pořád nějaký vybavení a podobné věci. Takže teďka už mají sakra dobrou výbavu. Vládci džungle přišli o vojáky, přišli o území, přišli o ostrov. Tady jim klesala oddanost, tady klesá oddanost, to se zase osamostatní, no zatím to vypadá, že jsme tak nějak v zamrzlém stavu, nic moc se neděje, občas nějaká vzpoura, osamostatnění se, ale nic jako extra, ta rychlost 3, že bychom vyhlásili rychlost 4, já tady nechci do toho světa zase tak jako extrémně zasahovat, jo, nechci tady dělat žádný katastrofy, nechci tady dělat, házet bomby, to je takový jako pitomý už, to nadružujeme samozřejmě každému, že jo, to. To, nebo to bychom někomu nadržovali, abychom na každý ostrov hodili nějakou bombu. To by bylo. Nebo bychom hodili atomovku do té sopky. A ta sopka, ta láva z toho by začala chrlit se všude kolem, by vychrstla tak nějak do světa, ale to by stejně zasáhlo jenom ten ostrov. Tu sopku jsem měl možná udělat vyprostřed. By bylo zajímavější asi. No, krále brté v sopě hegemony, to většinou pak má za následek nějaký buď to sjednocení, anebo vzpouru, no. Protože ta vláda, která udržovala to území, tak najednou není, že jo, a vytvoří se takový vákuum, prázdný místo, který se snaží vždycky někdo zaplnit a nedopadnou to nikdy dobře, protože vždycky všechny velký říše v historii se rozpadly, že jo, víceméně po tom, co umřel ten hlavní jejich vládce, že jo, co bylo Mongolsko, nebo Čingis Khan a Alexander Veliký a Attila a všechny tyhle říše velký se rozpadaly postupně. Možná v moderní historii tolik případů asi není, ale tam zase mají takový hezký. Ještě jedna, dva a budete mít piškvorky doma, nebo můžeme si tady zahrát piškvorky. Možná v těch novodobé historii, ale byli spíš takový ty vojevůdci, který skončili už během té svý, jako během toho svého tažení, že jo, nějaký Napoleon, nebo pak zaplat pánbu Hitler a bohužel Stalin teda ne, no, ale ty většinou jako nikdy se nedočkali takového toho stavu, jakože mír, dobrý, a teď to teda jako nějak tady vybudujeme a budeme mít zase období nějakého klidu a míru a pak, když umřel, tak se o vedení začali hádat další, no. Ale to no, vždycky nějaký velký válce, vůdce, který Euro do Franci bere zpátky vesnici velkou, no jo, ty se toho nevzdávají. Vždycky nějaký ten velký vládce vůdce, který byl silný a měl autoritu a všechno, tak pak když zmizí, tak i když jmenuje nástupce, tak se objeví další, kteří si nárokujou právo vládnout, no. Právo na nějaké území. Tak Euro do Frein a osamostatil se Great Aura. No a hnedka zautočili na lodi tady. No, tak to je super. Ale zatím se tady asi nic moc neděje. Já potřebuji, aby se mi domlátili tyhle 4 říše. To potřebuji. To je náš cíl teďka v té hře. Abychom viděli, jak to dopadne s růžovákama, říši Uho, jižní říši a vládci džungle. Protože to bude vítěz, že jo, hledáme vítěze, kdo je nejsilnější říší, kdo je nejsilnějším královstvím tady. Upřímně mě moc nezajímají ty nově vzniklý království, nově vzniklý říše, to je asi jedno, kdo jak je velký, kdo jak vládne, kdo jak se rozpadl, vznikl a tak dále, ale z těch původních říší, tam to mě zajímá, to, kdo se stane nejmocnější. Hele, a vzali si to zpátky, no má Euron of Rain, to jsou jako brutální řízci teda. No, co je zajímavý, ale co tady sleduju už několik dílů, je, že prostě vládci džungle nezabrali tenhle ostrůvek, jako. Play Slepic, proč to nezabrali? Můžou se vylodit, já mám nějaký pocit, že by to mohli i přejít, ne? Že by tam klidně mohli i přejít, jako suchou nohou, téměř. Tady se válčilo, ty uzavřeli mír, ale jinak se nic neděje, jižní říše je v klidu, oddanost stoupá zase, růžováci, ty jsou v klidu, ty mají jednu vesnici, říše Uho je v klidu. Všichni jsou tak nějak v klidu, nikomu se do ničeho nechce, hele, jestli se vám do ničeho jako nechce, pánové, tak já vás budu muset popohnat, tohle z toho se mi nelíbí, že budete tady takhle jako spolu v míru. Hopi of Sun ještě spolu válčí, ale dva spolu válčí, a už uzavřeli mír, okej.
Tohle se mi nelíbí, já nechci tady jako, abyste byli v míru, normálně já vám tady dám záž do Nuté království, aby začalo válku, pravděpodobně kvůli síru, do ty bláho, kvůli síru, a pozor, království, růžováci válčili z... Jo, tohle, tohle prostě nepochopíte, růžováci válčí z Realm of the Bepudo, proč, jako proč, proč ne tady, tady, jo, proč s tímhle, nebo i tady, jo, to máte taky jako blízko, ty kráso, minus 15, no dobrý, růžováci, kde tak, hele, jak jsme s kým, kdo je s kým? Ty dva spolu válčí akorát, to je všechno jako, to je všechno, ale nikdo s nikým neválčí. Co to je tohle, to? Jaká utopie tady? Hele, opy hegemony, Euron of Rain, tak to jsou dva ma... Co to je? 262 vojáků proti? 272 vojáků, wow! A tady ty obrovský armády? Počkej. Naloďte se, jodem, rychle, kolik je tady? 103 pasažérů. Jedeme, jsme plný, 116, jedeme! Výsadek. Kam jedete? Tady máte útočit, oni možná útočí. Ježiš, oni jdou na prokletý ostrov, ne? Blbouni. Prve. Ne, oni se nechají zničit, ty vole. Výsadek, dělej! Vysaď to! Kam leď? Kam jedou? Tak to nevíš, ty jo. Co to je tohle z toho? Jestli si nechají zničit 116 vojáků takhle na moři. Au, pozor, tady je nějaký mega výsadek. Co to je? To jsou taky oni? No jasně, oni tady vysadili loď, to bylo jenom návnada tohle z toho. Ty kráso, tady se zařízli do toho. To, jak to klesá normálně? Musíte vysadit tady další tři armády. Wow, to je pořádnej. Wow, počkej, tak to si zrychlí, to si teda zrychlíme, to už si nezrychlím, to si zpomalím. Se naopak... Tady je normálně masakr. Wow, útok! Euron of Rain se brání, zautočili. Mají ohňový máky snad, ne? Boha jo, to zapálili celou tu opy hegemony armádu. Tohle je opy hegemony nebo Euron of Rain? Tady opy hegemony už skončili. Ale tady mají ještě armádu. Tady si zrosuje obrovská armáda, Royal Momon. Royal Momon má, kolik že to má? 172 tady na hranicích, ty vláho, koukejte na to. Ocelové kopí, boty. Wow, adamantit, slušný luk, zácná zbraň. Ty kráso. Mitrilový luk, mitrilová zbroj. Ty vogo, to je super. Pozor, tady obrovský útok, tady probíhá, protiútok probíhá, ale zdá se, že Euron of Rain mají převahu, že ubrání svoji zem. A kolik mají vojáků? 279, ty mají snad ještě víc, než měli. A opě hegemony 44. A ty přišli o 220 vojáků. Ty kráso. Tak to je teda porážka na hlavu, úplně to se nevyplatilo. A tenhle útok byl velmi, velmi špatný a uvidíme, jestli Euron of Rain to využije, protože teď prostě nastává situace, kdy můžete jít do protiútoku. Teď prostě nastává situace, kdy můžete vzít svoji obrovskou armádu a jít do protiútoku. Takže to by byl ideální stav teďka vzít všech nějakých třeba 200 vojáků a zautočit. A pozor, říše uhoválčí. S Euron of Rain, všichni zautočili na Euron of Rain, ne, jenom říše Uho a opy hegemony. A Euron of Rain, teda říše Uho se rozhodla, že zautočí tady na prokletý ostrov. Samozřejmě skvělý nápad. Proč nebojovat jenom s armádou nepřítele? Proč nebojovat ještě náhodou taky s kostlivcem a duchama, že jo? To je ideální stav, že jo? To je výborný, no. Mají jenom železný luky normálně. Co dost zavostalí, říče Uho. Oni přišli asi o dost technologií tím, jak se museli přestěhovat, asi zapomněli spoustu věcí. Jak jsou na tom s nějakým technologickým tím, no 52 level, to je skoro maximum, ne? Nebo kolik je? Maximum je 52? A měl za to, že jo, nebo něco takového. To je seznam kulturu, 56 tady máme ještě. 29, ale nejmenší kultura, ta žije, ještě tam ještě někdo žije. Z téhle kultury zůstali jenom 3 lidi, wow. 2400 lidí je z Iatei, Katudab 1300, no a elfové vládnou, tady pár lidí teda, ale co to je? Foperab, to je Jižní říše, no. No tak to jo, a Jižní říše s nikým neválčí, to jsou taky srabíci, tyjo, ty nějak teďka neválčej. Říše Uho se tady snaží, ale tyhle těch duchů, jako, co to je, ty kráso, kostlivci, duchové, to jsou kostlivci tohle, to, že jo.
to je, to, to jako to nevíde, no. Jako takhle, jo, je to způsob, no. Je to způsob, jak tohle z toho, jak, jak to jako dobít, nebo jak se tady, jak, jak teda aspoň jako minimálně znepříjemnit nějak ten život těm, těm nepřátelům, že jo, tam vysadíte sebevražedné jednotky, pozabíjíte, co se dá, civilisty, samozřejmě u toho zemřete a vytvoříte spoustu, spoustu duchů a kostlivců, kteří to tady ještě domasakrujou, tak nějak jako za vás, že jo. No ale otázka je, jestli se vyplatí obětovat takový, takhle jako svý vojáky, protože tady přišel protiútok, že jo. No, přišel protiútok a smutný, jo počkej, to není král, tady říše, říše Uho, pouze z 20 vojáky už a přišla snad o polovinu populace, tyjo, tak to je masakr, jako. Polovinu populace tady, obrovský výsadek, Aeron of Rain se svými bezchybnými luky, mýtická zbraň ocelová, jo, to je prostě, to není šance, oni se železnýma tady mečema proti mýtickým zbraním, jako, to je říše Uho, doufám, skončí teďka už, nebo jako, doufám, no, ne, jako, já mám rád ty naše původní říše, ale už by to chtělo nějak rozseknout, ne? Máme 4. Každý díl teďka by, by bylo dobrý, kdyby jsme přišli o jednoho. A vládci džungle hnedka přispěchali a zabrali, zabrali ten zbytek tady, toho prokletého ostrova, no nevím, jako, jako fakt nechápu jejich strategii, ale dobrý. Ale dobrý, uvidíme. Hele, tak říše Uho vypadá, že brzo padne, už se dostáváme ke 100 obyvatelům. Stovka obyvatel, už jsme pod stovkou, tak to bude asi konec říši, říše Uho. Masakrujou to tady, vypalujou domy, postupujou, ničej věže. No, ne, nevypadá to z říši Uho vůbec dobře. Oni to ani nezaberou normálně, tu vesnici, oni prostě vyplenějí, jo. Tak, a koho tady máme dál? Koho tady máme dál? Opi hegemony! Ty vole, kdo to je? Růžováci? Růžováci, konečně se odhodlali, růžováci. A milují čaj mimochodem, válčí s opět hegemony, který mají 107 vojáků, vojsko růžováku je 98 členy. A furt si divím teda, že taky nezabrali tohle, ten ostrov, možná to je asi zbytečný, jo, podobně jak tady, ale prostě proč ne, proč ne? Pár domečků si tam vleze, že jo. No a masakrujou tady teďka opět hegemony, opět hegemony oslabená vlastně útokem na Aeron of Rain, ztratila mnoho vojáků a říše Uho tady končí asi už po 40, oni to fakt nezaberou, oni to fakt, už to zmasakrovali, už tam zbylo jenom pár lidí. Už někde pobíhá jenom pár, a konec. Vesnice a veš to byla zničená a tím skončila i říše Uho, asi předpokládám. Psali to tam, to tam nepsali, ne, že říše Uho byla zničená, možná mají někde třeba nějakou loď nebo něco. A veš to byla zničena, no, ale jakože říše Uho, že by jako padla, to tady vyloženě nepsali. No, můžeme se podívat na království, jestli tady ještě jako... Je tady říše Uho, ještě mají 25 obyvatel někde asi. Dobrý, tak teoreticky ještě se jako můžu... Možná tady furt na tom ostrově je 25 lidíček někde, to pochybuju, ne? To tady nevypadá jako, že by tady bylo 25 lidí. Možná nějaký lodi, možná mají ještě nějakou loď někde. Co je tohle z toho? Nevím, pasažéři nula hlavně. Takže Aeron of Rain uzavřelo mír s opy hegemony, tak to by opy hegemony mohlo pomoct, že se budou soustředit na růžováky, tady mají 3 armády, tak ten útok odrazí, protože tady už nezbývá moc růžováků, kteří by jako bojovali, hlavně růžováci přišli o polovinu armády, kdežto opy hegemony naopak armády mají dostatek a Jižní říše využívá situace a obsazuje tenhle ostrov. Jižní říše to jsou takový oportunisti, kteří vždycky využijí situace, když se naskytne a samozřejmě to dělají dobře, že jo, proč ne, jako. Takže my jsme přišli, tuhle epizodu jsme přišli o říši Uho, jako technicky vzato mají ještě pár lidí, jo, 24 lidí. Teoreticky by asi mohli někde založit nějakou vesnici, kdyby se udělalo místo, jako třeba tady by mohli, hele, počkej, Aeron of Rain tady taky nárokuje vesnici, tak tady bude Třenice. Tady bude Třenice, říše Uho, Aeron of Rain a říše Uho, Jižní říše už tu má dokonce starostu. Pošle armádu, ty kolik mají, 202 vojáků, že jo, proti kolika? 207, ok, Aeron of Rain, jako, oni mají hlavně dobrý zbraně, no, to je, to není, hele, počkej, výsadek, Jižní říše, výsadek růžováků, růžováci se vysadili a stojí a nic nedělají. A útočí, najde, doboje, zapte všechny děti.
My jediný jsme správní elfové, naše uši jsou jediné, ty správné, špičaté, do boje. Armáda nic nedělá, nezájem. No, tak to se moc nepovedlo. O, oh, hele, říše Uho. To jsou potomci říše Uho. Já to teda bohužel ještě jako pojmenuju jako říše Uho, protože je to říše Uho. Ale... Je to vesnice, nebo jsem... Jsem království, ne? To je království. No, takže říše Uho. Já to musím pojmenovat, protože prostě to je říše Uho, že jo? To je původní... No není to původní, nebo možná to je původní. Je to ono, že jo? Je to ono. Dobrý, necháme to takhle. Oni stejně zmasakrujou, vždyť je to jedno. Ale tak jako téměř jsme o ně přišli, ale snažili se přežít, přežili 6 lidí, no to asi nebude stačit na nějaký znovu vybudování. Hlavně teda ta genetika asi nebude moc ideální, incest a no, takže to bude fajn tady. Už jich jenom 5 a je, tak to nebude dobrý. Přišla jedna rodina a už tam někdo zemřel, asi zakopl a napíchl se na vidle, nebo co já vím. Jsou s někým ve válce? Nejsou, tak to je aspoň pozitivní pro ně, že nejsou s někým ve válce, zatím uvidíme. No uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál, tady opět hegemony ztratila velké území, růžováci dál postupujou. Přestože vypadalo, že jsou v háji růžováci, že nejsou schopni dál jako pumpovat vojska, tak jsou. Dokonce zautočili tady, což byl velmi trapný útok, ale nakonec teda hlavní útok šel tady na opět hegemonie a tam bojují, tam se to snaží dobít. No uvidíme, jak to dopadne dál, uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet, protože tohle je konec téhle epizody. Ty kráso, ty to tady pálej, ale koukejte, jak to mizí, ty vogo. Tohle je konec téhle epizody, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry World, co jak se to jmenuje, Ježišmarja, World Box God Simulator, už jsem si vzpomněl. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.